Líbí se ti tady? Moc. A víš, co se mi nejvíc líbí? Že tady nic není. Není to nádherné, že nemáme klavír. Ani koberec nemáme. Ani gramofon. Ani kukačku na zdi. Ani fotel nemáme. Ani zrcadlo. Nic nemáme. Jak je nádherné nemít nic, jen na hřeben si pískat a přát si mnohem víc, než vůbec můžeš získat. Na klavír falešně nemusíš stupnice hrát. Ubrus si společně nebudem špinit a prát. Za nic se neplatí, ze sklenky nezbyde střel. Zouák se nestratí, víno ti nezrychlí tep. Jak je nádherné nemít nic, než jedno políbení a přát si mnohem víc, než dát ti plané snění. Gramofon nesípe, zrcadlo neříká lež. Šatník nám neskřípe, za oknem nevidíš déšť. Zvonek nás nebudí, hodiny neskrátí čas. Parkety nestudí, růže zas neprší z vás. Jak je nádherné nemít nic, tak proč to vlastně tajit, že vše a mnohem víc jen v lásce můžeš najít. Jen v lásce můžeš najít. Když budeš stále tak milá, tak budeme šetřit. Za rok si nekoupíme ani auto. Potom se uškrovníme a nekoupíme si ani chatu. Když budeš tí drahoušku, my to můžeme nemít. To rozhodně musím říct holkám ve třídě. Ty budou koukat, panečku. Co hledáš? Skobu. Skobu? My máme věšák, miláčku. Náš první věšák. Budeme mu říkat třeba Karlíček. Miláčku, dej mi ještě pusu. Proč? Ještě. Ale proč? Protože když je žena líbá, tak musí mlčet. No to rozhodně musím říct holkám ve třídě. Ale tentokrát se mýlíš. Podívej, jak to jde. Líbám tě a povídám. Povídám a líbám tě. Hovořím a líbám tě. Líbám tě a hovořím, láska o více nestojí. Líbám tě a hovořím, stihnu to teď obojí. Líbám tě a hovořím. Slova jsou číšena vína a mince tuláků. Polibky ty jsou hostina králů i žebráků. Líbám tě a hovořím, láska o více nestojí. Líbám tě a hovořím, stihnu to teď obojí. Líbám tě a hovořím. Slova jsou léčky mefista, co v lednu slíbí máj. Polibky ty jsou dojista náš přislíbený ráj. Líbám tě a hovořím, láska o nic nestojí. Líbám tě a hovořím, stihnu to teď obojí. Líbám tě a hovořím. Slova jsou vůně ze zahrad, při kterých vzdycháš a polibky ty jsou jak víš.
nejsi snad růže v těch zahradách. Líbám tě a hovořím, láska o více nestojí. Líbám tě a hovořím, stihnu to teď obojí. Líbám tě a co pak je? Ale nějak mě z toho ze všeho rozbolely nožičky, miláčku. A židli by si nesvet? Jakou? Rokokovou? Barokní? Secesní? To je jedno. Hlavně, aby byla pohodlná. Budeme jí říkat Žofinka. Myslíš, že je nutné dávat věcem stále nová jména? Tak mě napadá, miláčku, jak ty se vlastně jmenuješ? Všechno to bylo takové rychle. Bořivoj. Bořivoj? Budu ti říkat Zizi. Zizi? Promiň, miláčku, už budeš mít tu židličku hotovou. A už mi ke štěstí nic neschází. Jen mě mrzí, že ty budeš muset stát. Ale víš co, miláčku? Namaluj si taky jednu. A mě aspoň nebude mrzet, že tě bolí nožičky. No, ale jakou? Přece bys nechtěl mít v bytě každý pes jiná ves. Já vím, každý umělec má právo na to být bohem. Tak si namaluj, jakou chceš. Ale tu samou, ano? Jsi přece můj bohem. Nosí zimostrás, nikoho prý nezdraví, líbí se mu déšť i mráz, smutek ten ho nebaví. Zapomíná deštníky, klobouk nikdy nenosí, k večeři jí preclíky, s měsícem rád klábosí. To je můj bohem, bohem, kterému říkám Zizi. To je můj bohem, bohem, co občas někam zmizí, i když chybuje v nohem. A ve středu se hádá, že je můj bohem, bohem. Ošklivému zůstanou. Pyšný je jak Goliáš, když o sobě povídá. Pak neplatí za guláš u vrchního Davida. To je můj bohem, bohem, kterému říkám Zizi. To je můj bohem, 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 já ho mám ráda. A hezky vyřezávanou. Vyřezávané židličky jsou nejhezčí. Ano, miláčku. Když už máš ten štěteček v ručičce, moc by se nám sem hodil stůl. Stolek, stoleček. Ano, miláčku, když už maluju, tak je to za jedny prachy. Hlavně, když tam bude láhev šampaňského na přípitek a něco malého k zakousnutí. Ale to šampaňské je výborné.
Já myslím, že dneska večer se tady bude ještě hodně malovat. Víš co? Namaluj, co vidím ve tvých očích. A co tam vidíš? Touhu. Ta ale nejde malovat. Já to dokážu. Když já ale touhu nechci. Touha se nedá nalít, ochutnat. Touha se nedá obléknout. Co jiného vidíš v mých očích? Tvoje oči jsou kraj dobře známý, tvoje oči jsou dlaň mojí mámy, jsou to zvonky pod strání, co tvou touhu vyzvání. Tvoje oči jsou šíp, co mě hledá, tvoje oči jsou tůň modrošedá, jsou to krásné opály, které básník pochválí. Jsou skrýš, když vítr fouká, jsou les a hned zas louka, jsou pláč i dětský smích, jsou sklíčka, co se vidím v nich. Tvoje oči jsou smích, když se zlobím, tvoje oči jsou šperk, co tě zdobí. Je to víla maličká, co se skrývá pod víčka. Moc si tam toho viděla. Doteďka jsem ani nevěděla, jaká vlastně jsem. To rozhodně musím říct holkám ve třídě. Děkuji. Neděkuj. To všechno je i tvoje. Máš ještě inspiraci. Mhm. Tak já ti pošeptám, co si v mých očích přehlédl. Namaluj nám štěstí, namaluj je tuší, namaluj nám štěstí, co jenom nám sluší. Namaluj nám štěstí, co pak ti v tom brání, namaluj nám štěstí, to je moje přání. A ty nožičky udělej takhle trochu víc doširoka, takové rozplácné. Miláčku Zizi, ty ani nevíš, že jsem z tebe dočista ztratila hlavu. To někde najdeme. Další přání? Namaluj nám štěstí, namaluj je křídou. Namaluj nám štěstí, dřív než hvězdy výjdou. Namaluj nám štěstí, aspoň do dvou dlaní. Namaluj nám štěstí, to je moje přání. Hodně nakadeřené, prosím. Když přestaneš kouřit, tak nám to vydrží čisté nejméně rok. Miluješ mě, Zizi? Miluji tě. Bláznivě. Bláznivě. Namaluj nám štěstí, štěstí celé bílé. Namaluj nám štěstí, na týdny i chvíle. Namaluj nám štěstí, nebo aspoň zdání. Namaluj nám štěstí, splníš tak mé přání. Splní tak tvé přání. Hotovo. To je krásné. To je tak krásné, že nám to musí každý závidět. A kdo by nám to nezáviděl, to je vyloženě špatný člověk. Škoda. Co pak? Podívej, ten rám zůstal prázdný. Chtělo by tu nějakou krajinku. Krajinku. Náves s mouchama. Šperk. Šperk by chtěla táhle místnost. A já taky. S briliantama. Co nejvíc briliantů. A hlavně velikých briliantů. A pak budu jenom tvá. Na věky tvá. Spoutej mě náhrdelníkem, miláčku. Se vším jsem počítal. Myslíš, že ti bude slušet? Náhrdelník sluší vždycky. To jenom svetr někdy nesluší. Víš, Zizi, že jsem tím vším štěstím tak nějak unavená. Umíš hrát karty? Co? Karty? Ve dvou?
Dva se spíš hodí pro lásku, než pro karty. Kdo mluví o dvou? Když jsi svedl takový krásný nábytek, abys nesvedl třetího do hry? Má být malý, velký, silný, tenký. Hlavně zajímavý. Víš někdo takový, aby se k nám hodil? Už malou z posledního. Hlavně, aby pěkně vypadal. Aby měl myšlenky? Ano, myšlenky. Ale hlavně postavu. Jistě. Hotovo. Dobrý večer. Promiňte, že vám vpadám do manželství. To nic. My jsme spolu teprve 4 hodiny. Nenudí vás to? Miláčku, ten se ti ale povedl. O co hrajeme? Můj prsten proti vašemu šatníku. Co chcete hrát? Boží požehnání, hromádky, cvika, rychlík. Vyberte si. Rychlík, ať to utíká. To nevadí, viď? My jsme spolu šťastní. Zajímavé. Dneska jsme všichni tak vzdělaní, že nás vůbec nic nepřekvapí. Víma šťastného manželství. Miláčku, on je obrovský. A jak je sečtělý? Mám z něj daleko větší radost, než z toho náhrdelníku. Všechno, co mám proti vašemu náhrdelníku. No dovolte, to je dar. Nenapijeme se. Prosím, je to ale proti mým zásadám. Není to čestné. Je to, abych tak řekl, neprofesionální. Jak to? Rychle mi to potom myslí. Jste šlechetný. Děkuji vám. A než nás zase obehrajete, řekněte nám něco o sobě.
Karty jsou můj chléb a víno můj vzduch. Hřích mi zrychlí tep, víc než li sám Bůh. Můj přítel je stín, smůla nebo pech. Láska, co já vím, je jen cár a plech. Jsem, jaký jsem, a to se těžko změní. Jsem, jaký jsem, a bílá pro mě není. Mám rád bronz a černý a noc víc než den. A ostatní jasmen. Jsem, jaký jsem. Umím lhát a krást, co přednost to kas. Když nelíčím pas, tak jsem pod obraz. Když spím je všem líp, když tím začnu klít. Zrada je můj vtip, co chci musím mít. Jsem jaký jsem a to se těžko změní. Jsem jaký jsem a bílá pro mě není. Mám rád bronz a černý a noc víc než den. A ostatní jasle. Jsem, jaký jsem. Tak, a nemám už nic, miláčku. Ani barvy, abych ti mohl něco namalovat. Konečně jsme zase chudí. Ale já už nechci být chuda. Konečně ani ty to už nedokážeš. Ale dokážu, miláčku. Ale nedokážeš. Když sedí dva na koni, jeden musí být vzadu. Vy? Největší předností některých mužů je jejich žena. Vše, co mám proti vaší ženě. Pane, víte, co jste? Vy jste moje dílo. Zřejmě jsem se vám nepovedl. To se stává. Hrajete? Hraj, Zizi, hraj. Štěstí se musí jednou obrátit. Když máš smůlu na patách a černý pátek den co den, když si budík nenatáh a zmeškal schůzku všech žen, nezoufej, nezoufej, nezoufej víc. Štěstí se jednou obrátí a začneš zase solo hrát. Štěstí se jednou obrátí, jeden nesmí svou hru předem vzdát. Zas budeš Einstein, Apollo či král, tak hraj, hraj, hraj dál. Když ti klíc padl bláta a musíš srkat jenom mož. Když tvá teta bohatá už nepošle ti ani groš, nezoufej, nezoufej, nezoufej víc. Štěstí se jednou obrátí a začneš zase solo hrát. Štěstí se jednou obrátí, jen nesmí svou hru předem vzdát. Zas budeš Einstein, Apollo či král, tak hraj, hraj, hraj dál. Když ti kabát nepadne a když ti nevychází los, když ti kaktus uvadne a ve skříni máš hnízdovos, nezoufej, nezoufej, nezoufej víc. Štěstí se jednou obrátí a začneš zase solo hrát. Štěstí se jednou obrátí, jen nesmí svou hru předem vzdát. Zas budeš Einstein, Apollo či král, tak hraj, hraj, hraj dál. To chtěla? Ženy mají rády výčitky svědomí. Líbím se vám? Cizí ženy se zdají být vždy hezčí. Myslím, že bych měl odejít. Jste bystrý. Dovolíte, abych si odtud
vzal jednu maličkost? Prosím. Děkuji vám. No, Zizi, nad bílým medvědem? Promiňte, nerad to připomínám, ale už je po 10. hodině. Lidé mají právo na klid. Ano. Jistě. Zapomněl jsem. Jsme přece slušní lidé. S Bohem. Mě hned všechno tak rozruší. Prosím tebe. Ty jsi tak špatný, že jenom s tebou jsem schopna čisté lásky. Jsem také tvůj typ? Jsou jenom dva typy žen. Oženit se s jednou je zločin. Oženit se s druhými je šílenství. No ne, to určitě musím říct holkám ve třídě. Miláčku, teprve s tebou jsem našla ta správná slova ke své písni. Ty jsi ten muž, co na mě čeká. Ty jsi ten muž, co mě má. Má pouta zruš a budu řeka. Má pouta zruš a začnu hrát. Ty jsi ten pravý, pravý. A to mě baví, ostatní klidně pustím závit. A piju na tvé zdraví, že jsi ten pravý. Ty jsi ten muž popsaný v básních, ty jsi ten muž, co umí žít. Nečekám už na sto snů krásných, ty jsi ten muž, co mě má mít. Ty jsi ten pravý. Klidně pustím z hlavy a piju na tvé zdraví, že jsi ten pravý, pravý, pravý. Žena je jenom žena. Ovšem dobré cigárko, to je pokouřeníčko.